Tak, dobrý večer, přátelé, dobrý večer. Dneska nás čekají Kunovi harcíři. Tak, dobrý večer, Michali, dobrý večer, Moulíku. Tak a půjdeme se na to hnedka vrhnout. Uvidíme, jak to bude dlouhý. Viděl bych to, že si to možná zase rozdělíme tak nějak na půl. Jestli to bude nějak delší. Si dáme dneska první polovinku. A zítra třeba druhou polovinku. Tak. Se podíváme na ten symbol, co u toho je. Jo, je tam nějaký jezdec na koni, OK. To by mělo být někde... Tady. Takže se tam rovnou přesune. Tak jinak, přátelé, co říkáte na hokej? Koukali jste na hokej? Tak. Ale já normálně na hokej nekoukám, ale koukám vždycky na mistrovství světa. Na to koukám, pokud mám čas. Hlavně ta první třetina byla taková hektická. A ten vlastňák byl taky skvělej. Aby to nebyla taková nuda. Udělali to kluci napínavý. No, bude někde nahoře. Jo, tady sedí. Takže si to rozjedeme. Zdravím. Tak co bys potřeboval? Nebezpečí na cestách, to bude asi ono. Mordýř u Skalických dolů, ale to je ten, co jsme ho tam možná vychmátli, možná, že si můžeme promluvit o něm ještě. Pane, mé pátrání mě zavedlo do Skalice a narazil jsem tam na zločince. Jen jsem ti chtěl oznámit, že jsem se s tím vrahem vypořádal. Napadl mě a... no, byl jsem lepší. Už nikomu neublíží. Děkuji ti za tvé statečné konání, Jindro. Vidím, že v mých službách si vedeš znamenitě. Před časem jsem tam poslal hlídku, která se už nevrátila. Mhm. Tak, odstartujeme to DLCčko. Otče, můžu se tě na něco zeptat? Jistě. Myslel jsem si, že když jsme vyhnali Tóta z provincie, bude to lepší. Myslím tím, že cesty budou bezpečnější a tak. A není to tak úplně pravda. No, mladická naivita, synu.
Jenom vyhnat ho z kraje zdaleka nestačí. Zbyla tady po něm spousta hrdlořezů a ti se budou držet svého řemesla. Navíc, dokud bude válka, budou se nám takové problémy jen kupit. A co s tím můžeme dělat? No, moc toho bohužel dělat nemůžeme. Stav mé posádky je totiž tristní. O většinu mužů jsem přišel ve Skalici a ti, co mi zbyli po Přibyslavicích, sotva stačí uhlídat Pirkštejn. Na to, abych strážil cesty a patroloval po kraji, na to prostě nemám lidi. Aha, chápu. Tedy neměl jsem. Vlastně jdeš jako na zavolanou, Jindro. Nedávno jsem oslovil svého starého známého, pana Kona z Rychvaldu a jeho družinu, aby mi pomohli. Sice jsou to vesměs bývalí zločinci, žádní vznešení rytíři, ale za to jsou opravdu velice schopní. Promiňte mi tu troufalost, ale žoldáků je dost. Určitě najdete nějakou skupinu s lepší pověstí. To ano, chlapče, ale podívej, rád bych ti řekl, že jsem oslovil pana Kuna, protože mu věřím, ale pravda je bohužel mnohem praktičtějšího rázu. Kuno to udělá zadarmo, protože mi dluží laskavost. Chcete, abych se k ním přidal? Ano, ale nejen to. Kunovi jsem řekl, že mu pošlu průvodce. Ve skutečnosti ale potřebuji, aby na ně někdo dával pozor. Někdo zodpovědný. A zrovna ty se na takový úkol hodíš. Nahlásíš se v jeho táboře, budeš jezdit s jeho družinou na hlídky a dáš pozor, aby příliš nezdivočeli. Kuno? Já myslím, že to bude Kuna, on je to nějaký Kun. Nějaký Kuno. Kdo je to ten Kuno z Rychvaldu? Kuno je poslední pán z Rychvaldu, jeho rod schudnul a tak se vydal cestou žoldnéřského řemesla. Jak už to tak u schudlých pánů bývá. Pokud se tedy nedají na loupení, i když někdy to vyjde téměř na stejno. Jinak je to nesmírně zábavný společník, ale jako žoldnéř, řekněme, že má k řešení některých záležitostí poněkud osobitý přístup. To nezní moc dobře. Zase tak hrozné to není. Jen je mu potřeba občas připomenout, co se sluší a co ne. Čím je ti zavázán? Zachránil jsem ho kdysi před oprátkou. Takže docela velkou. To zní zajímavě. A co se stalo? Ať ti to poví sám. Strávíte spolu dlouhé hodiny v sedle, tak bych tě nerad připravil o rozptýlení. Ale jedno ti řeknu. Zdá se, že ho můj čin inspiroval. Většina jeho družiny totiž také neměla ke Katovi daleko. Pěkná sebranka. Dobře, tak já se u něj nahlásím. Výborně. Kuno rozbil tábor mezi Ratajmi a Ledečkem. Může odtamtud dobře pokrýt celý kraj. Hodně štěstí, Jindro. A dávej na sebe pozor. Budu, pane. Díky. S Bohem. Tak. Tak se jdeme podívat za Kunou. Nebo když to je teda Kuno, tak za Kunem. Neměli bychom mu asi říkat Kuna. Tak. Kdeže je? Ne, tady bude vtáček. Tady. Dostaň se do Kunova, OK. No tak frčíme. Kudy tady? Doleva. OK. A nebo rovně. A první doleva. A
Asi to vezmeme už tady doleva. Dobrý večer, Jiří, dobrý večer. Bůh s tebou. Hledám pana Kuna. Pan Kuno? Z Rychvaldu? Je to jeho tábor? Mhm. Ten ti nic nepoví. Ty budeš od Racka, anebo se mejlim, hm? Jo, průvodce, a jsem od pana Racka. Jsem Indra. Kubajs. A tenhle ukecanej, to bude Němec. Aha. Takže mi nerozumí. Rozumí, jen je němej. Vytrhli mu jazyk. Němej, Němec, víme? No nic. Pojď se mnou, představím tě ostatním chlapům. A šéfíkovi. Tohle jsou bratři Brtníkové. Petr a Jan, když jsou náhodou střízliví, tak je s nima prča, ale když jsou nalití, tak bacha. Rozhodně je nechceš nasrat. Když vybouchnou, tak jde okejhák. Rád vás poznávám, pánové. Přestaň s těma kravinama, Štěpáne! Chceš toho hajzla zabít, ne ho zbalit! A ty, provazníku! Přestaň furt poskakovat! Vodí si tě jak osla! Pane? Pane, tohle je Jindra. Odko pana Kobily. No to je dost, že se pan Racek uráčil. Potřebujeme někoho, kdo se tu vyzná. A ty pukrlata si nech od cesty, na tyhle šaškárny tu nehrajem. Kubajs, kam zas kurva jdeš? Hybaj na statek provodu, máme žízeň. Já šel posledně. A příště půjdeš taky, ty nevděčníku. Pohni prdelí. Parchant jeden zvlčila. Člověk ho vytáhne z hnoje a takhle se mu odvděčuje. Co jsem to... Jo, potřebujem někoho, kdo se tu vyzná. Doufám, že seš spolehlivý, Jardo. Jindro. Jasně, ale jak jsem říkal Rackovi, nechci sebou tahat lemply. Můžem se dostat do průseru a to se pak počítá každá ruka. S mečem to umím, neboj. To už mi tvrdilo chlapů a všichni prdějí do hlíny. No, uvidíme. Štěpe, dej si pauzu. Provazníku, prozkoušíš tady Juru, jo? Jasný, že to nebude problém. Okay. Auč, co takhle zúhnout mu? Jo, to trošku umí s tím mečem. Ne, že ne. Ne.
masa. Tak už by mohlo stačit, ne? Sakra. Sakra. Do prdele s tebou. Ale no tak. Tak, hurá. Musím říct, že jsi nebyl vůbec špatný. Takže tě vemem sebou. Dobře, tak jo. Díky. No, ještě mi neděkuj. Nemáš šajn, do čeho se pouštíš. Pane Kuno, můžete mi říct něco o sobě? Toho pána si nech. Nepamatuju se, že by mi ten titul někdy přinesl něco dobrýho. Co bys chtěl vědět? Pan Racek mi řekl, že rodina Rychvaldů přišla o své bohatství. Jak se to stalo? Ono je to náramně jednoduchý schudnout. A stát se to může všelijak. Kor, když máš za otce pitomce a matce straší ve věži. Oh. Ale celá historie je trochu složitější. My se sice píšeme podle Rychvaldu, ale ten hrad patřil klášteru Klarisek v Týnci. A můj otec si ho jen pronajímal. On se totiž z mládí znal s abatyší toho kláštera. A znali se opravdu dobře. Dokonce jsem slyšel, že do kláštera vstoupila jen proto, že jí její rodina zakázala sňatek s mým otcem. Každopádně, jestli otec jezdil do Týnce piglovat, nebo tam jenom rozjímali nad Písmem svatým, to netuším. Ale byl tam zatraceně často. Možná jezdil za obojím. Že by si vždycky zahřešil a rovnou řekl o rozhřešení, přinejmenším by to bylo náramně praktický. Každopádně matka nikdy nebyla úplně v pořádku. No, popravdě na tom byla s hlavou dost bídně. A z tohohle otcova výletnictví nakonec zešílela úplně. A pak jednoho mrazivýho prosincovýho rána mě probudí křik a štiplavý puch kouře. Kouknu z okna a na dvoře stojí matka a je celá v plamenech. A za ní hoří stáje, hospodářský budovy i věž. A matka tam jen tak stojí a hystericky vříská smíchem. Kriste pane, to zní jak nějaký výjev z pekla. No strašidelný to bylo dost, to ti povím. Já, moje sestra Adéla a s náma pár sloužících jsme se z hradu dostali, ale svýho otce ani mladšího bratra jsem nezachránil. Chudákovi malýmu bylo teprve 7. Tehdy jsem vůbec nevěděl, co si počít. Ten požár nám všechno vzal. Naštěstí se nás pak ujal můj bratranec Adam z Dřevíče. Po pár týdnech nám nabídl, že koupí to, co zbylo z našich majetků a prodá mi za to malou tvrz u rakovníka. To se mi strašně ulevilo. Najednou jsme měli nějakou budoucnost. Tak jsem to řekl svý sestře. A to byla největší chyba mýho života. Týden na to mi oba oznámili, že se berou. A ty naše zbylý pozemky, polnosti, lesy a vesnice. To všechno, že dostane Adéla jako věno. Aha. Ale to jste jistě měl rozhodnout vy. Byl jste přece hlavou rodiny, ne? Jo, ale tý hlavě rodiny. Bylo čerstvě 17 a navíc právě přišla o všechno. Jasně, že jsem protestoval, ale tím jsem jim dal akorát záminku k tomu, aby mě vykopli i z Dřevíče. No, to je dost kruté. No, to mi povídej. Ale já si nestěžuju. Můj otec vždycky říkával, že když něco umíš, tak tě v životě nic nepoloží. Neřekl bych, že ho kdy napadlo, jak to bude příhodný. Hezky. A co váš dluh vůči panu Rackovi? Jak k tomu došlo? Štěstě na nás svedla dohromady. Účastnil jsem se tehdy boju mezi pány ze Šelmberka a městem Kolínem.
na straně Šelmberských. Šlo o nějaký obchodní spory, či co. Nakonec se obě strany dohodly na příměří a já zamířil do Kolína s poselstvem, který tam mělo vyjednávat. Po cestě jsem se zastavil v hostinci a tam jsem právě potkal Racka Kobylu. Hned mi padl do oka. Bylo mi jasný, že jsme ze stejného těsta. Je to sympatický samorostce, kterým je zábava a pálí mu to. Celou noc jsme propili a prokecali a ráno jsme s řádnou kocovinou, ale pořád v dobré náladě, protože jsme měli společnou cestu, vydali zas na Kolín. Jenže hned za branou mě kolínský zatkli. Ha, měšťani na mě totiž byli, jak se patří, nasraní, protože jsem jim ten poslední půl rok pěkně zatápěl. Na druhou stranu jsem ale patřil k poselstvu, tak se na mě dle zvyklostí neměli ani blbě podívat. A v tu chvíli jsem pochopil, co tam dělá Racek. Kolín je královský město, takže tam zastupoval Václavovi zájmy. Aha, takže stál na druhé straně? Přesně tak. No, takže mě zavřeli do žaláře a o pár dní později se mi doneslo, že se Šelmberský s Kolínskýma dohodli na vyrovnání. Jenže součástí toho vyrovnání byla i moje hlava. Nebejt Racka, bez pochyby bych se zhoupnul z Kolínských hradeb. Ale vzhledem k tomu, že jsem se mu zalíbil a že to i podle něj byla očividná levárna, tak to s městskou radou nějak urovnal. To jste měl teda kliku? Obrovskou. Od té doby Rackovi dlužím za svůj život a taky mu to nikdy nezapomenu. Dvakrát už mě o pomoc poprosil a tohle je po třetí, ale nikdy by mě nenapadlo ho odmítnout. Rád bych se zeptal na vašeho muže. Tak se ptej. Aha, teďka je můžeme ho vyspovídat na ty lidi. A co ten chlápek, kterému říkají? Lepšího chlapa jsem v družině jak živ neměl, to ti povím. Moc toho nenamluví, ale o to líp poslouchá. Tomu nic neunikne. Takže dělá průzkumníka? Nejen to. On dává majzla furt. Leckdy se stane, že někde uzavíráme kšeft a on mi pak říká, že se mu ten člověk nějak nezdál. A bohužel má teda většinou pravdu a dotyčnej se nám pak snaží vrazit kudlu do zad. Co ti Brtníci? To je zvláštní dvojka. To teda je. Ty vyloženě dělají čest svýmu jménu. Nemají s nikým ani zamák slitování. Kdybych jim teď řekl, aby tě zapíchli, tak ani nemrknou. Ježiši. No jo, nejdřív by se ovšem pohádali, kdo z nich bude mít tu čest. Ale na druhou stranu jsou poslušní jak beránci. Vojáci, jak má bejt, je na ně spoleh. Jenom to jejich chlastání nedělá dobrotu. Nadraný se nedají uhlídat. Ale nikdo není dokonalej. Co mi můžete říct o Štěpánovi? Štěpán? Tak ten je všema mastma mazanej. A jak se dostal do tvé družiny? No, řekněme, že byl ve správnej čas na správném místě. Však sám uvidíš, že proto má zvláštní nadání. A co se přesně stalo? Promiň, ale to ti nepovím. Ne, že bych nechtěl, ale to bych zradil jeho důvěru. Teď si ve mně vzbudil zvědavost. Možná bych se ho měl zeptat sám. To klidně můžeš. Štěpán si vždycky rád pokecá. No a co ten Němej? Jak ten se tu octnul? Němec? No, ten se k nám jednou prostě přidal. Jako jen tak? Jo, doslova jen tak. Jeli jsme z Olomouce na jeden hrad za Kladskem a potkali jsme ho s nějakýma dalšíma lidma v táboře u cesty. Jak to tak bývá, tak jsme se s nima trochu zčuchli a trochu popili a pak vyrazili na cestu společně. Ve víc lidech je to přeci jenom bezpečnější. Teda nevím, jestli bych se jako pocestnej zrovna s váma cítil bezpečnějc. Hele, dělali jsme různý věci, na který nejsem pyšnej, ale pocestní jsou svatý i pro mě. No, nicméně lidi se od nás postupně odpojovali. Tu v Mohelnici, tu v Šumperku a zbytek nakonec v Kladsku. Ale Němec s náma zůstal. Chlapi se ho párkrát snažili zeptat, o co mu jako vlastně jde, ale pochopitelně z něj nedostali ani slovo. Když jsme začali stoupat na Božanov, nakázal jsem chlapům, ať se ho zbaví. Měl jsem na hradě nějaký vyřizování a opravdu jsem nepotřeboval žádný nezvaný čumily. Nejdřív to zkoušel po dobrým Štěpán, ale Němec mlčel jak zařezaný. Seděl tam jak socha a ani se nehnul. No,
A pak přišli brtníci a zkusili ho sundat z koně. Jana nakop do obličeje tak, že se skácel jak tělo bez duše. Pak se skočil a jednou ranou složil i Petra. Chlapa, co tohle zmákne, není marný mít na svý straně. Tak jsme si ho nechali. A nebál jste se nechat si cizího chlapa v družině? Navíc, když nemluví? Ani ne. Řekl jsem si, že když nemluví, tak aspoň nic nevykecá. No, měli jsme tu i horší. Třeba umí psát? A co Kubajs? Kubajs? Ten mě jednou přivede do hrobu. Člověk na něj musí být tvrdej, jinak je to s ním marný, ale i tak ho mám svým způsobem rád. Jako syn? To zas ne. Ale vlastní rodinu nemám a na rozdíl od těch ostatních hrdlořezů, co tu mám, mi přijde jako takovej hodnej kluk. Jste na něj ale dost přísný. A ostatní ho taky drží na uzdě. Potřebuje pevnou ruku. Taky jsem byl takovej a dostával jsem stejně. Kdyby jsme ho nechali, budem tu mít za chvíli třetího brtníka. A to nikdo nechce. No, pravda. Dva jsou víc než dost. Okay. Nevyjedeme do kraje? Jo. Je akorát na čase, aby jsme vyrazili na obřídku. Takže doufám, že jsi zbalený a připravený. Chtěl bych vyrazit na sever. Je tam něco zajímavého? Severně odtud? Samopše a mrchojedy jsou tamtudy a Talmberg o něco dál. V mrchojedech jsou stáje. Ty stáje mě docela zajímají. Tak pojedem přes mrchojedy. A potom? Potom rovnou za nosem. Ono se určitě vyvrbí něco zajímavého. Cítím to v kostech. Teď rychle do sedla, ať můžem vyjet. Jasně. Pane. Jede sám? To je počasíčko, co brácho? Co teda, brácho? Víš, co mám na tomhle počasí nejradši, Jane? Jak začnou na strání koně deřmánky, brácho? Nejseš daleko. Jak se ty slunkem zalitý heboučky kopce na obzoru nadouvaj a úplně z nich sálá teplo. A jak se pod nima pěkně doširoka rozvírá to vlahý údolíčko? Jak se leskne trs vlhkýho mechu. A člověk ve vzduchu cítí sladkou vůni medu. Jak se k nebi tyčí statrej topol. Jo, je to celý úplně jako tehda. Tehda, jak jsme omrdali Letkovou matku. Moc vtipný. Smíchy mě píchá v boku. Tvoji mámu taky něco píchalo. Zezadu. Já žádný hezmánek necítím. Tak jak se daří, chlapi? Můžu? Ujdej, Letko. Jak bych to řekl? Mám obavy ohledně možností tohodle kraje, šéfe. Ale čím to? Jak se tak rozhlížím okolo, tak mi s prominutím přijde, že jsme se po dlouhý době uvrtali v pěkným zapadákově. Uznávám, že to není zrovna rajská zahrada. Co tím chci říct je, že od té doby, co jsme nabrali Kubajse, jsem si neobnovil vercajk ani střelivo. Jsem z toho docela nesvůj, šéfe. Rozumím. Co vy ostatní? Nevím, o čem to Letka žvaní. Pálenka tu k dostání je a ženský jsou svolný. Nezapomínej na ty blbečky po hospodách, co neví, kdy mají přestat házet kostky. Provazníku? Každý kraj mi přijde jako zapadákov. A cítím se tam nesvůj. Kubajs? Letka má co říkat. Mně slíbili zbroj a dostal jsem jenom podělaný plechový klobouk. Hauberky se nedělají v ženských velikostech. Jo? A kde jsi teda sehnal ten svůj? Vážím si vaši upřímnosti. Nemějte strach, že se k nějakýmu tomu drancování nedostanete. Máme na něj kořistný právo.
Tak to vždycky bylo a bude. Ale žádný měšec stříbra pro vás nenasadí krk na bitevním poli. Od toho je tu družina, která, doufám, pořád pamatuje na základní pravidlo. Můžete si stěžovat a dělat prdel, jak je libo. Ale od zlýho průseru vás neochrání nic líp, než železná důvěra ve velitele, kterýho jste si dobrovolně vybrali. Tak na to nezapomínejte. Amen. Šéfe, myslím, že tamhle se něco děje. Jedem. Za mnou a dávejte si bacha. Schovaný v nočníku pod postelí, hovězí, který tam už nikdo nebude žrát. Ač by mu vypadlo prořízlým pupkem ven, co, brácho? Už se mi úplně zbíhají sliny, brácho, a to jsem ještě neprošacoval jedinou kapsu. Tak až se pěkně napakujete, já si pak s váma o ty těžce vydělaný groše v táboře mile rád zahraju. Chudák Letka, nikdy nezakusí rabování zblízka. Co ty, provazníku? Co očekáváš? Zmar a lidský útrpek. Jako vždycky. Ještě v dobrý náladě, co, provazníku? Co kdyby si vzal příklad z Němce a radši držel hubu? Všichni byste mohli držet hubu, Ježíši. Tak jo, hlavně oči na stopkách. Někde tady pořád můžou bejt. Koukněte se po stopách a vyslechněte přeživší. Pokud někdo zůstal. Kriste, pane, takovej masakr. Kuno o tom bude chtít vědět. Nějaký zkaz prapodivnej. Najdeme ho, můžeme si to přečíst. Zkaz pro pana Radska, ukáž. Můžeme. Kovelo, ty krutá šelmo vrtkavého jednání a nedbající dobrého mravu. Své ctěnej si dobře. Zachovali ji, neboť krutosti a nepráva se na mě a přecích mých dopustil. Otrem si, že jsi nám tak zle učinil, jak jistě na paměti máš. K souboji po způsobu rytířským tě vyzývám, ale vyzdele na pevnými. Za pevnými zdmi neprodléval a čestvou a svého rodu by zhájil, jak stavu tvému od nepaměti přísluší. Neučiníš-li tak, budu všude jezditi a popravdě o tobě rozhlašovati, že bezcenným chlapiskem si, které není hodno mezi dobrými býti, a tvůj štít na pranýře nechám přibíjet. Před Bohem vyznávám, že spravedlivě, jak mě rodová čest zavazuje, konám a ničeho, čeho bys nezasluhoval, se na tobě nedopouštím. Nepřátelství jen k tobě chovám, avšak čím déle meškati a zbaběle schováváti se budeš, tím více kraj zdejší zúžovati budu. Podepsáno ve městě Ostředku 2. června roku 1403 rukou Hagena Zoula. Má nějakýho kámoše? Chudák nešťastník.
Vypadá to, že se to stalo rychle. Moc chytrý asi nejsou, když si nevzali povoz. Ježišmarja. Ani nebyli ozbrojení. A ještě tamhle ten barák. Tady nic není. Tady taky nic není. Ještě doutná. Ten, kdo ji zapálil, se nemohl dostat daleko. Dneska mi štěstí nepřeje. Mohl bys toho nechat? Myslíš, že jim ty věci k něčemu budou? O to nejde. Okrádat mrtvý není správný. To si myslíš ty? Já si myslím, že jim je to kurva jedno. Jsou mrtví. A pražský groše ti nejsou dobrý ani ve vlachách. Natož pak v pekle nebo nebi. Říkám ti to naposledy, nech toho. A já ti říkám naposled, že nevidím žádnej důvod proč. To si říkáš křesťan? A okrádáš mrtví? Jim už to k ničemu nebude a já jíst musím. Já teda viděl váš tábor a neřekl bych, že byste zrovna trpěli nouzí. Teď třeba ne, ale člověk se musí zajistit i do budoucna. A co jsi mu teda vzal? Dřevěnou lžíci a motous. Paráda, můžeš hned jít do důchodu. Doufám, že ti to stojí za tvou nesmrtelnou duši. Ty seš mi teda nějaký svatoušek. Ale budiš. Stejně u sebe nic nemaj. Akorát si nemyslím, že by zrovna tohle Jindřich někdy použil, jakože paráda, můžeš jít do důchodu. Kuno, tví muži okrádají mrtví. Zvyk je železná košile a ta naše je ještě k tomu rezava. Většina z těch kluků to neměla v životě lehký. Možná je na čase, aby se převlíkli. Jsi dobrý. Můžeš se jich zeptat. Ale řekl bych, že se akorát přiučíš nějaký nový nadávky. Vypadá to, že nám někdo nechal vzkaz. Ukáž. Ten znak poznávám. To jsou Zoulové. Nebezpečná banda, jen co je pravda. Nic jiného tu asi nenajdem. Ale my se tu ještě chvíli zdržíme, nikdy nevíš. Ale ty bys měl jít za Radskem a říct mu, co se tu stalo. Co víš o těch Zoulech? Je to schudlej šlechtický rod. Účastnili se markrabicích válek na Moravě, ale co pohledávají tady v Čechách, to netuším. Chtěl bych se jít podívat po těch útočnících. Snad ještě nebudou daleko. Dobře. Je pravda, že každý pár očí se hodí. My se tu ještě porozhlídneme, ale za chvíli pojedem zpátky do tábora. Dobře.
podat hlášení. Ale, hleďme se. Moment, ale tohle je, to s tím nesouvisí. To bylo takový to, že jo, že tady měli ty problémy. Lednička, tvé tělo ti napovídá, že bys měl něco zbaštit, vidět. Existuje tu nějaká šance? Že bychom našli? Našel jsi nějaké stopy? No, koník, možná dva. A odjížděli tudy po louce raním směrem a vyhli se cestě, což je teda zajímavý. K rozbřesku? To znamená na východ. A kromě koně tu bylo i pár pěších. Pořádně naložených. Nepohybujou se příliš rychle. To ne. Navíc jsem si všiml, že odsaď táhne stopa krve. Někdo z nich je možná zraněný. Buď to, nebo sebou odvlíkli nějakýho nebožáka. Dobrá práce. Děkuju. Tady teda nikde nevidím žádný krvavý stopy. Tohle z toho. Chudák. Vypadá to, že ho uštvali jak zvěř. Něco? Šli tudy. Aha. Zdá se, že na farmě narazili na odpor. Že by? To je škoda. Ale aspoň vím, kudy šli. Nemůžu ji označit. A tady už jsou teďka krvavý stopy nějaký. Tamhle jsou.
cenosti, no tak jsem dal ty zdobený kalich je navrch, no. Zoul bude chtít vidět groše. Vypořádej se s nima. Tak jich chybí nějakých 40. Doufám, že se brzy najdou. Jdeme to z dálky. Mohlo by jí být 30. Co je to tam? No to je sice hezký, ale po cestě se jich zichry ještě hey, tak 10 ztratí. A to se jich potom přinese 20. Jo, aha, já nemám ten. Si říkám, proč mi to nenahazuje. Ten luk. Co je to tam? Tak, pojďte, hey, kluci. Kdo tam? Jak jako podezřelej? Hele, nebude mi vadit, když se jich najde 25. No to mě poser. A zrovna když mám chuť z někoho vymlátit. Tomuhle říkáš boj? Kdo tam? Čima! Co je to tam? Zabiju tě! Tak se upr... Má tam u sebe něco zajímavého? By tady byly zajímavý peníze, kdyby nás to nějak jakože vysloveně... Tohle netrápilo, nebo trápilo. Páně vyřešeno. Tak vrátíme se zpátky na ten statek, jenom mu tam řekneme, jestli tam teda ještě furt budou. Tímhle s tím směrem bychom měli frčet. Jsme se o to postarali. Už vypadá to, že se sebrali, oh, ne, ještě tady jsou. Můžeme, jsem si říkal, jestli tam možnost vůbec bude. Vystopoval jsem ty útočníky. Vážně? No teda, dobrá práce. Kde jsou? Byli kousek na východě, v lese a dělili se o kořist. Jak už nejsou? Kam se poděli? No, nejspíš do pekla, postaral jsem se o ně. Cože? Proboha, seš blázen, Jindřichu. Prostě jsem využil moment překvapení. Kriste, pane, co ty seš za magora? Hm? No nic, někoho tam pošlu, aby to obhlíd.
Ty se koukni ještě tady kolem, jestli tu nenajdeš něco zajímavého. Žádný známky odporu. Prostě je zmasakrovali jako nějaký zvířata. Tak. Tak, už to máme asi tady fertik všechno. Můžeme se tady umejt, jsme zase docela zatentočkovaný. Ale tady nikdy nemají žádnou káď s vodou. No tak nic, tak se umejeme až. Jdeme za kobylou, jdeme mu říct, co se tady stalo. Co jsme tady našli. To bylo tudy. Tak, chceme zapálit louč, nebo nám hnedka budou zase nadávat. Co tady dělá Hanuš? Takhle z večer. Hej ty, co tu děláš? Padej! Ztratil jsi tady něco? Sem nikam nemůžu a on je buď to tady nebo nahoře. Tady není. Tady je. Můžeme ho probudit? Zdravím. Můžem. Potřeboval. Pane, obávám se, že nesu špatné zprávy. Nedaleko Mrchojec jsme narazili na vypálený statek. Tot nám tady asi někoho nechal. Tady jde o něco jiného. Našli jsme tam štít, tříbarevná, 12cípá hvězda v modrém poli. Bohužel... Ten znak znám. Patří rodu Zoulů. Tam byl také dopis. Ukaž mi ji, i když asi tuším, co v ní je. Tady, pane. Ty krutá šelmo, s krutou zlobou, k souboji po způsobu rytířském tě vyzývám, bys bránil svou čest. Hanebný blídáku, to napsal pěkně. Podepsán Hagen Zůl. Jak jsem předpokládal, dohánějí mě staré křivdy. Ten pan Hagen vás chce vyzvat na souboj? Zřejmě stále doufá, že na tohle staromódní řešení konfliktů přistoupím.
Ale výzvu na souboj přece nemůžete odmítnout. Co vaše čest? Jindřichu, chlapče drahá, čest je skvělá věc a je správné na ní dbát. Jenže časem zjistíš, že některé záležitosti jsou složitější. Jako tahle? Jako například tahle. Hagen se mnou chtěl být jen proto, že ví, že má značně navrch. Já jsem posledních 15 let strávil jako královský hejtman, stal se ze mě dvořan. On mezi tím jako žoldnéř prošel mimo jiné markraběcími válkami na Moravě. Kdo z nás by asi v osobním souboji vyhrál? Depak. To není octi. Tohle je jeho prachsprostá vypočítavost. Nezazlívám mu, že to takhle zkouší. Ale také nejsem pitomec, abych na takovou hru přistoupil. Co se stalo mezi váma a panem Hagenem? To je hodně dlouhá historie. Rád bych slyšel celý příběh, pane. Povídej. Jestli nevadí. No dobrá. Začalo to v prvním roce Václavovy vlády. Byl jsem vyslán, abych urovnal spor rodiny Zulu se sousedním rodem. Šlo o nejasnou hranici panství. A Zulové se odmítali podřídit rozsudku zemského soudu. Král po nástupu na trůn neměl úplně silnou pozici. Takže jsme se u dvora dohodli, že proti jakémukoliv narušení pořádku budeme vystupovat velmi rázně. Vzhledem k tomu, že rodina Zulu se svým počínáním vlastně protivila králi, byli jsme nuceni potrestat. A to přísně. Hlava rodu Zulu, Hagenův otec, byl oběšen a jejich hrad byl pobořen a jejich majetek zabaven. Takže se chtějí mstít. Ale vy jste jednal podle práva. To není tak jednoduché, Jindřichu. Byl jsem mladý a vůbec jsem nedomyslel, jaké to bude mít následky. Jednak neměl můj čin očekávaný vliv na krále. Místo toho, aby to využil k posílení své pozice, se Václav ještě více stáhl. Ale proč? Protože zjistil, že se věci nakonec vyřeší sami. Mě povýšil do funkce královského hejtmana, aby se mohl věnovat jiným věcem. Za druhé, jsem svým činem v podstatě stvořil loupežnou bandu. Když šlechtici vezmeš všechno, nemůžeš od něj čekat, že půjde pokojně o žebrácké holy. A za třetí, jsem vůbec nevěděl, že druhá strana sporu se mnou vzdáleně příbuzná. Kvůli tomu to pak samozřejmě vypadalo, že jsem měl na celé věci osobní zájem. Kdybych byl tehdy věděl, co vím dnes, byl bych jednal mnohem rozvážněji. Hezky. Co s tím budeme dělat? Budete si muset s Kunem nějak poradit a hlavně mu musíte zabránit v dalším řádění. Čím déle tady bude Hagen svobodně jezdit a drancovat, tím více hrozí, že mě dotlačí k tomu, abych na jeho podmínky přistoupil. Takže by se s ním byl, kdyby nebylo zbytí? Na to snad nedojde, ale možná se za jeho výzvou k souboji skrývá něco jiného, třeba chce peníze, co já vím. Dobře, postaráme se o něj, pane. O tom nepochybuji. Okej. Rád bych se zeptal na něco ohledně pana Hagena. Ptej se. Všechno víme. Naschle. Tak. Tak jdeme zpátky, no. Budeme muset vyřídit jakýhosi Hagena. Tak. Zůru zpět. Sakra, tady mělo být nějaký rychlý cestování. Aby jsme furt sem nemuseli jezdit jakože manuálně. Dáme do rána.
Ale víceméně budeme žehlit teda Racko nějaký nerozvážný rozhodnutí. Tak. Já. Zkusíme to tentokrát tou druhou cestou. Asi lepší. Tak. Kde pak seš? To je on? Nebo to je Němec? To je Němec. Tak ještě nějaký další ten. Co pak chceš? Co se děje, Kubajci? Němec s tebou chce mluvit, jestli se to dá tak říct. Asi o tom prstenu. Jaký prsten? Ještě ti o tom nikdo neřekl? Chlapi mu říkají Bakhův prsten. Je to taková místní hra. Ten prsten nám dal Kuno. Je to taková laciná cetka. Ale když zastavíme v hospodě, tak tomu, kdo ji má, Kuno zaplatí útratu. Tak se snažíme jeden druhýho přelstít a ten prsten si kradem. No, teda ostatní. Mně nedovolej hrát. Kuno říká, že napití jsem mladej. To zní jako zábava. Ale já ten prsten nemám, tak proč mě chce Němec vidět? Nejspíš chce, abys ho někomu sebral. Seš novej, promluvíš s nima a nebudou tě podezřívat. Fajn, já s ním promluvím. Jak mám mluvit s Němcem, když on je němej? Hele, Kubajsi, řekni mi něco o sobě. Chceš se bratříčkovat? Proč ne, Jindro? Co chceš vědět? Jak ses dostal do Kunovy družiny? Pracoval jsem jako tovaryš u pekaře v Praze. Ostatní kluci si mě dobírali. Někdy mi nadávali a někdy i zmlátili. A vzali vše, co jsem měl. Abych si něco přivydělal, začal jsem chodit do hospody přes cestu. Bavil jsem štamgasty a dělal šaška. Občas mi někdo za vtip hodil půl groš. A pak se tam ukázal Kuno. Dali jsme se do řeči a když slyšel, jak na hovno mám život, nabídl se, že mě vezme sebou. Asi seš rád, že jsi odešel. To jo, ale ne, že by mě tady nějak víc šetřili. To je furt. Kubajs, pojď sem. Udělej tohle, udělej tamto. Určitě se tu nemůžeš mít hůř než v pekárně, co? To ne. V pekárně jsem věděl, že dostanu nejvejš nařezáno. O život jsem se bát nemusel, ale tady, když se brtníci napijou, radši se držím stranou. Jak to, že tě v pekárně šikanovali? Obvykle si šikanující vybírají plachý a to ty zrovna nejsi. Možná ne teď. Život mě od té doby něco naučil. No tak, ty že se stydíš, právě si řekl, že si hraješ na blázna a vyprávíš vtipy v hospodě. Dobře, tak já ti to řeknu. Šli po mně, protože jsem sirotek. Farář mě jednoho zimního rána našel jako odložený mimino v kostele svatého Apolináře v Praze. Vyrůstal jsem napůl po kostelech, napůl na ulici. Jo tak. To muselo být drsný. Drsný je to furt, to ti povím. Co říkáš na tu situaci s Hagenem Zoulem? Zoul? Radši bych si to nechal pro sebe. Ale že seš jedinej, koho zajímá, co si myslím, tak ti to povím. Podle mě dělá pan Racek velkou chybu. Jsem sice mladej, ale nachodil jsem toho v těchto botách dost na to, abych věděl, že chtít po žoldákovi něco zadarmo je blbost. Počkat, co se mi snaží říct? Hele, to je jedno. Je to jenom takovej pocit.
Kdyby mě Kuno slyšel, zmaloval by mi hřbet. Dobře, necháme to bejt. Nemůžeš nám mít za zlý, že ti chcem trochu okořenit život. Dali jste si aspoň hudlana? No dobrý, dobrý, jen se ptám. Tak, třeba mě chce Němec. Jak s ním budu mluvit? Kubajs mě za tebou poslal. Říkal něco o prstenu. Mhm. Asi chceš, abych ho někomu sebral, co? Mhm. Kdo ho má? Aha. Kubajsovi. Ne? Janu Brtníkovi. Ten ho taky nemá. Petru Brtníkovi. Taky ne. Nějak ti říkal Sledku? Kuno? Myslíš Kuna? Ten taky ne. Aha, má ho provazník. Fajn. Jak ho mám získat? Aha. Co znamená od provazníka? Někdy si pokecáme ještě se Štěpánem. Štěpáne, pověs mi něco o sobě. Co bys chtěl vědět, mladej? No, jsem zvědavej, jak ses odstnul v Kunově bandě. Takže si všim, že mezi těma rabiátama trochu vyčnívám, jo? Ne vždycky si člověk může vybrat společnost, co? No, asi ne. Ale jak jsi tady skončil? Hele, mile rád bych to vylíčil, ale Kuno mi kladl na srdce, aby to zůstalo mezi náma. A já rozhodně nehodlám zradit jeho důvěru. Jo, ale Kuno říkal, že to ty s tím děláš tajnosti. Vážně? Seš si jistý? Řekl bych, že se spíš přeslech. To si nemyslím. Teda... No, to je asi jedno. Kde jsi žil předtím? Co jsi dělal? Jo, kdysi jsem žil v jednom městě a dělal jsem tam teda něco úplně jinýho. I když... Jak o tom teď přemýšlím, možná to zas tak moc jiný nebylo, jestli víš, co ti myslím. Abych pravdu řekl, nemám ani šajna. Řekneš mi něco o sobě? Já? Prosím tě, chlapče, vždyť já nepovím jenom, co nevím. Zeptej se na cokoliv a já ti popravdě odpovím. Možná někdy jindy. Začíná se mi točit hlava. No, jak si přeješ? Věčná škoda. Já bych takhle dokázal tlachat hodiny. Aha. Co si myslíš o té situaci s Hagenem Zoulem? Že máte s panem Radskem setsakramenský štěstí. Kuno je na tyhle záležitosti mistr. Vážně? Proč? Protože na takový parchanty, jako je Hagen, potřebuješ někoho, kdo má za ušima a navíc se nepodělá. A přesně takovej je Kuno. OK. A ty seš? Kdo? Řekneš mi něco o sobě, Jane? Proč ne? Konec konců jsem už dlouho nebyl u zpovědi. Vteřinku, odskočím si.
K nám něco pěkného řekni o sobě. Jak ses dostal do Kunovy družiny? Pro nás s bráchou to není nic novýho. Po žoldnéřských kumpaniích to táhnem od mala. Naposled jsme to táhli s jedním vlachem. Kolíny se jmenoval. Chodili jsme po Rakousích, Bavorech a tak. A co se stalo? Nepohodli jste se? Ale ne, prostě jsme se chtěli vrátit do Čech, to víš. Když ti nikdo nerozumí ani slovo, je to pěkně na hovno. Zdá se, že jste si s Petrem hodně blízcí. Bodeď, však jsme taky bratři. No, teda popravdě, po vzhledu bych v životě neřekl, že máte jednu mámu. No, matku máme oba stejnou. Já nemám žádnou a on taky ne. A to samý platí pro našeho fotra. Bez tak je to kníže pekelnej. Počkej, jsem trochu zmatený, takže nejste bratři? Možná jo, možná ne. Jako malý nás našla žoldnéřská banda v jedné vesnici. Brácha sotva chodil a já byl ještě mimino. Našli nás, jak se spolu vrtáme v hlíně. Nevím čím, ale nějak jsme se zalíbili veliteli. Tak si nás nechal a vlastně nás vychoval. Za hračky jsme měli meče a odkojený jsme na pivu. O pár let později ho zabili v Sasku. Banda se rozpadla, ale my se hned chytli další. No a od té doby to tak šlo furt dokola. Takže vy dva jste vlastně nikdy, no... Nežili normální život? Celý život jezdíme od čerta k ďáblu, nasazujem krky a mordujem, za koho nám zaplatěj. Pro nás je normální život tohle. Co říkáš na tu situaci s Hagenem Zoulem? Je to ošemetný, to ti teda povím. Zoulové jsou mezi náma žoldákama známý jméno. Hagen se svýma dvěma bratrama bojoval v markraběcích válkách a to je teda nějaká zkušenost. Na druhou stranu... Mají svoji slabinu. Jako co? Pořád si o sobě myslej, že jsou šlechta a velký vznešený páni. To Kuna naštěstí přešlo a chová se k nám jako rovnej k rovnejm. Myslíš, že Hagenovi lidi ho nemají v lásce? No, řekl bych, že jdou spíš před jeho bičem, než za jeho praporem, jestli mi rozumíš. Jo, chápu, co myslíš. Tak. Tohle je ten provazník. Tak si to tady sejvnem. Sválně, jestli ho třeba neukecáme. Na kůl prsten. Nejdřív ho prokecnem. Řekneš mi něco o sobě? Co by tě zajímalo? Proč ti říkají provazník? Protože mě Kuno našel, když jsem se zrovna houpal na provaze. Jo, aha. Takže tě zachránil před popravou? Já bych tomu neříkal poprava. Sloužil jsem tehdy jako páže pánovi z Buzic. To byl opravdovej rytíř. Plnej ideálů a samá čest. Vzlížel jsem k němu jako k hotovýmu hrdinovi. Ale pak ho při jedný šarváce s nepřátelskou družinou zabili a mě zajali. Jen tak pro srandu mě svázali ruce za zádama, na krk dali oprátku a pod nohy vratkej dřevěnej kříž. A pak se smíchem odjeli. Jak dlouho si tam takhle trčel? To ti přesně neřeknu. Hodiny, možná dny. Ke konci se mi začalo zatmívat a přísahal bych, že jsem cítil, jak mě samotný ďábel táhne za kotníky do pekla. Ježiši! Jak jsi to přežil? Nepřežil. Podle Kuna jsem byl tuhej, jak stará škorně, když mě našli. Odřízli mě, sundali mi z krku provaz, no a pak mě někdo nakop tak, až jsem z toho s pekelným kašlem vstal z mrtvejch. Víceméně. Okej. Co říkáš na tu situaci s Hagenem Zoulem? Hagen Zoul? To má být kdo? Ten loupeživý rytíř, co řádí na majetcích pana Racka. To vám Kuno nic neřek? Řek, ale on furt něco říká. Zoul, Racek, Sokol, Ahinek Skravař, Václav, Zikmund. Jde mi to jedním uchem dovnitř a druhým ven. Co je mě vůbec potom? Někam přijedem, někoho zabijem, něčeho se napijem a jdem spát. Když máš štěstí, tak u toho nezmokneš. To je celý. Hezky.
Hej, potřeboval bych ten prsten. Prej ho máš ty. Ty si sem jen tak nakráčíš a řekneš si o něj, jo? To je teda neotřelej způsob. Nemusíte si jen navzájem krást. Proč si o něj nezahrát? Kostky nehraju. Ale můžem si o něj zabojovat. Dobře, to by mohlo být rychlejší. Fajn. Proč ne? Já vsadím prsten a ty proti němu nasázíš groše, jasný? Dobrá. Jistě. Vsadím se o to. Jo, to by šlo. Tentokrát mám proč se snažit. Tak si dej radši pěknýho majzla. OK. Auč. A on je fakt dobrý. Ježíš, už ho tref. Na něj nestihnu pořádně zareagovat. Jediný, co zvládám, tak je uhejba. Tak. Jdeme, pojď už. Dělej do něj. To ukončíme. No tak. Tady v tom rohu kam uhnout. No, hurá. Férovej boj. Vzdávám se ho nerad. Ale aspoň se příště tak nezleju. Dávej na něj bacha, ne že ti o ně dočmajzne. Dám na něj pozor. Díky. Tak. Máme ho dát Němcovi. Oh,
Fute, fute, futu. Mám ten prsten od provazníka. Hm. No, my si toho asi víc neřeknem, takže já půjdu. Mm-mm. Jo, taky díky. Všichni zlato a jiné bludy, ukáž. Co pak si mi to dal? Hmm. Výračnost, aha. Dobře, tak si teďka jdeme pokecat. Zase bude chtít ten prsten. Tak o co jde, Štěpáne? Jindro, dobře, že jsi tu. Slyšel jsem, že jsi sebral prsten provazníkovi a dal ho Němcovi. Možná. Ale načty, Caviky, mě by se tvoje pomoc šikla. Řekl bych, že Němec si ten poklad syslí už dost dlouho, jestli mi rozumíš. Nechci se nikomu hrabat ve věcech. Ne u téhle nebezpečné party. Buď v klidu. Tuhle ošemetnou část zařídím sám. Od tebe potřebuju něco jinýho. Prsten chci Němcovi otočit zatímco bude spát. Ale ten chlap má děsně lehký spaní. Takže bych mu potřeboval trochu pomoct. No, a ty vypadáš jako někdo, kdo umí takovýhle věci zařídit. Jo, takhle. Jistě. Přinesu ti uspávací lektvar. Skvělý. Já věděl, že s tebou bude řeč. A kdybys náhodou zakop o ten prsten, tak se zlobit nebudu. No, necháme, ať si o Němec trošičku užije, ale ne. Kde je Kuno? Nevím, v tom stanu, že? Tady běháme jako... Červený Ačko. Tady je. Aha, proč mu nemůžu říct, jako že jsme to už s Kobylou nějak dořešili, pořešili? Byl jsem u pana Racka. Aha. A jak se tvářil na ty novinky? No, nebyl z toho zrovna nadšený. To si umím představit. Taky bych nechtěl, aby mi Zoul řádil na panství. Kdybych teda nějaký měl. Každopádně chce, aby jsme pokračovali v hlídání. Nic jiného nám ani nezbývá. To zní rozumně. Hagen k nám sám sotva přijde, ale třeba na něj někde narazíme.
Dneska se pojedeme podívat do toho velkého lesa na severu. A pak to vemem přes Úžice. Jasně. Tak do sedel a jedem. Nemůžem na chvilku zastavit. Už mě pěkně bolí prdel a mám žízeň, že bych vypil rybník. Přesně. Co ty na to, šéfe? Nebojte se. Támhle jsou Úžice a tam přespíme. Slyšel jsem, že tam mají zajímavýho kněze. Prej chlastá jak samotný ďábel. To není nic zvláštního. Co já vím, tak každý druhý flanďák je ožralá. Nebo kurevní. A nebo rovnou obojí. Ticho. Poslouchejte. Prosím, pane, pomoz mi. Holka, neboj, hlavně klid. Jsme odkobili. Svým způsobem. Tak co je? No, přijeli ozbrojenci. Naši chlapi utekli a nás tam nechali. Začali rabovat. Na co přijdou, to vypijou. A co nevypijou, to zničí. Já utekla, ale ostatní holky... Moc tě prosím. Musíš je zachránit. Pomalu, holka. Pijou, říkáš. Ano, pane. Vyvalili sudy na dvorek a začali chlastat jako prasata. No, jak říkával náš kuchta. Maso na guláš se má nechat chvíli naložený v pivě, aby trochu změklo. To není špatný nápad, šéfe. Necháme je pěkně uzrát, než je naporcujem. Ale co holky? Ty chlapi tam... Ale však to pro ně bez tak nebude nic novýho. Pokud to teda nejsou jeptišky. Ta dívka má pravdu. Pokud budeme otálet, její přátelé na to doplatí. Díky za radu, Indro, ale nás žoldnéře drží při životě opatrnost. Ne galantní skutky. Slíbil jsi panu Rackovi, že budeš chránit jeho panství. To zahrnuje i poddaný. Ale no tak. Vždyť se jim nic tak hroznýho nestane. Hagenovi chlapi se chtějí jenom pobavit. Jenom pobavit? To si ze mě děláš prdel. Však moc dobře víš, Kuno, jak končej nevinný holky, se kterýma se bestie chtějí jenom pobavit. Já například nehodlám nečinně přihlížet, i kdybych se tam měl vplížit sám a pokusit se je zachránit. No tak jo. Není to teda dvakrát moudrý, ale tak půjdem hned a podíváme se těm parchantům na zoubek. Dobře. Děkuju. No, tak jo. Hurá. Měli bychom pomoct těm holkám, co tam zůstali. Vyrážíme. Krejt záda. Mám po včerejšku nějak namoženou pravačku. Tak mi krej tuhle stranu. Až to berem oklikou. Rukavici, ať se nevodřeš.
Díky za ty cenný rady, bratři. Já ti tu pravou stranu pohlídám. Díky, Kubajs. Copak, brácho, bojíme se? Boží znamení, Petře. Předzvěst toho, jak naložíme s tekutou kořistí našich nepřátel... Prostě máme jenom zaútočit. Všechny strhli, jakmile vás dva zmerčili. A já se jim nedivím. Chlapi, chopte korbelu a puste se do toho. Máme tady dost práce. Sakra, kde jsou ty ženský? Pojď si zahrát kostky. Urážet maminku, tatínka a celou rodinu. Chceš se porvat? Nechci se porvat. Provazníčku, já tě mám ze všech nejraději. Vážně, ty se mnou skoro nemluvíš. Ale já tě stejně mám rád. Mám tě rád. Ty seš takovej můj hrdě. Nechali nám tu zatraceně dobrý pití, jen co je pravda. A jak říkával můj otec, po bitvě se musí uhasit oheň. On teda otec bojoval leda tak s matkou, ale i tak měl recht. Každopádně napiješ se, doufám, s náma. Jasně, však darovanýmu koni na zuby nehleď, ne? Moje řeč. Jsme si zrovna s chlapama říkali, že o tobě nic nevíme. Většina lidí tady v okolí sice vytáhne paty, leda tak na jarmark, ale ty jsi už určitě něco zajímavého zažil, co? Jo, mám. Předpokládám, že jsi slyšel o vypálení skalice. Slyšeli. Árad se k nám říkal, že odtamtud jsi. Ale víš co, to asi není moc dobrá historka, když se chce člověk poveselit u vína. Jak jsme vyzdobili Němců dům...
jsem se stal mnichem, tak zkusíme, jak jsme vyzdobili Němců v dům. Mám dobrou historku o tom, co se stalo ve Skalici. No, nevím, jestli se zrovna nad Skalicí dobře pobavíme. Ne, ne, počkej, tohle si užiješ. Tak, měl jsem za souseda Němce, byl to kožešník. No a ten furt žvanil o tom, jak je Zikmund to nejlepší, co tuhle zemi potkalo a jak náš král Václav stojí za prd. Mně a mým kámošům se to nelíbilo. Neměl co urážet krále, to jsme nenechali jen tak. Hotoví vlastenci, co? A zrovinka jsme měli štěstí, že si ten tlučuba navápnil chalupu. Krásná, bílá, nebesky čistá. A vedle ní hromada čerstvýho hnoje. A už asi tuším, co bylo dál. Počkej chvíli, on měl totiž doma ženu. Šel jsem za ní a říkám, nerad otravuju, paní mámo, ale ten tvůj starej zas v hospodě uráží krále. A ona na to, šmaria pano, ten trotl se zase zlil a mele blbiny. Takže s tím se zvedla a běžela do hospody, aby ho zepsula. Takže nám krásně vyklidila pole. Úplně to vidím. No, kdybys to viděl, jak se koláče toho hnědýho svinstva na té omítce nádherně výmaly. Pak tam teda přišel jeho synek s kumpánama. Takže jsme se pochopitelně trochu rafli, ale pak přiběhl dráb a my museli takticky ustoupit. Ty seš mi hotovej generál. Řekni nám ještě něco dalšího. O Štěpánce asi pomlčíme. A řekneme něco o mně, o tom, jak jsme se stali mnichem. Viděli jste ten klášter v Sázavě? Viděl jsem ho zvenku, pěknej. Ale ten kostel tímhle tempem asi nikdy nedostavěj. To je možný, ale já ho viděl zevnitř. Jako, že jsi byl na dvoře? Jako, že jsem byl v klauzuře. To určitě. Tam směj jenom mniši. Přesně. Hele, Indro, my chtěli slyšet historky, ne báchorky. Přísahám bohu. Musel jsem vevnitř najít jednoho chlapíka, který se schovával mezi mnichama. Ale to není jen tak. Tam přece nevemou s prominutím každýho vola. Ne, musíš umět číst a psát a mluvit latinsky, dokonce i zpívat. Nebo je alespoň přesvědčit, že tohle umíš. Ty umíš latinu. Jasně. Basio sepe volam cui plagam diligo solam. No teda, máš můj obdiv. A co to znamená? Něco o tom, že jsou lidi svině. Nevím přesně. To nepotřebuju umět latinsky, abych tohle věděl. Když chceš urážet kněžoury, tak se to šikne. No to se podívejme. Máme mezi sebou učence. No a jaký to tam je v klášteře? Čas tam ubíhá tak nějak jinak. Každý den vlastně děláš to stejný. Staneš před svítáním, pomodlíš se v kapli, najíš se s bratrama a pak pracuješ na zahradě nebo v knihovně. Tolik vzrušení bych asi neunes. Jo, chvíli trvá, než si člověk zvykne. Řekni nám ještě něco dalšího. O Štěpánce pomlčíme. Pojďme radši pít. To je slovo chlapa. Očekával jsem nějaký videjko, že tam budeme zachraňovat nějaký ženský. A ono prdla, jís. Se ani dovnitř nedá dostat. My se sebrali a odešli. Jo, no. Zase zpět? Tak zase zpět, no. Tak to vezmeme nejdřív sem. Přestaň se plížit, nastup na koně. Tak, nejdřív tam a potom hod zase zpátky. T-
jste, když tam furt musíme jezdit, tak vlastně v tom DLCčku měli tam udělat fakt, jakože vymyslet novej cestovní bod, který by se tam objevil. Protože to, tohle z toho, řekl bych jakože neúměrně, nebo spíš uměle protahuje tu herní dobu. Potom dělají, že to DLCčko má, já nevím, 4, 5, 6 hodin hraní, ale z toho člověk, já nevím, hodinu, dvě stráví na cestách. O tom už takticky pomlčej. Proč zase nemám ten? Tak. Jo. Traveling simulátor. Jako, na jednu stranu je to jakože vyčúraný, že vlastně potom se můžeš chlubit, jak si přidal dlouhý DLCčko nový do té hry, ale na druhou stranu je to jakože tak trošičku podraz. Tak. Vyraz na třetí jízdu. Tak jdeme na třetí jízdu. Kuno, jdeme na třetí jízdu. Můžem vyrazit? Jasně. Dneska jedeme směr Sázava. Kubajs přišel z ledecký hospody s tím, že tam někdo viděl nějaký cizí jezdce. Myslíš, že patří k Hagenovi? Možný to je. Mně stačí, že nejsou sázavský. Samozřejmě to taky mohla být akorát ostraha nějaký karavany. Kubajs, omrkni to. Nemám rád překvapení. A najdi dobrý místo pro tábor. Jasně, šéfe. Co to s tím Kubajzem je? Žádný drzí keci? Jsem mu včera dal cucnout pálenky. Chlapec to asi přes noc dospěl. Nebo z té tvý břečky ztratil chuť žít? Zas to bíde, větě potoky vína, nesměli snesle se mezi svýma, nesměli snesle dneska se slaví, příteli pijem, nestrvaj nám hlavy. Ženský je přítel plemeno hady, pustí je k sobě a ona tě zvali. Se te poli, se te spustino, ne me te chiedere.
sakra! Chytejte koně! Ne. To byl Němec, ne? Asi ne. Němec, fakt že jo? On to nedal do prčic. Zase se mi tam přimotal ten pes, že? Jasně. Bořechu! Zase si utek? Oh, bože. Krumplo, dobrý večer. Dobrý večer. Všichni prakticky zemřeli. Jediný provazník přežil. A Kuno. Jinak jsou všichni mrtví. Všude číhat. Někdo nás musel naprášet. Měli bychom se rozdělit a kurevsky rychle se zlikovat. Takže každej sám za sebe? Přesně tak. Myslíš, že to byl někdo z bandy, kdo nás zradil? Rozhlídni se kolem, kdo chybí. Kubajs. Poslal jsem ho napřed a věděl, kudy pojedem. Svině jedna proradná. Jestli se mi dostane do luky, tak se má na co těšit. Rozhlídni se. Teď chybějí úplně všichni. Jenom Kubajs. Můžu se po něm podívat. Nebude daleko. Ne, zbytečně bys riskoval. Hagenovi lidi tady můžou být všude kolem. Budeme rádi, když se odsaď dostanem celý.
Dobře. Zase sem, jo? OK. Bořechu! Zase si utek? Oh, bože. Takže oni tam umřeli jenom tak, jo? Nebo jak? Jako neumřeli skutečně? To by mě zajímalo, jestli fakt tam budou nebo ne. Podle mě tam prostě všichni popadali. Přežil jsem jenom já, Kuno a provazník. Že by lehli jenom tak? No nazdar, pse. Trošičku si tě zase budeme muset udobřit. Hodnej pejse. Ta je můj kluk. Koukej, co tu pro tebe mám. Bude to ňamka. Tak schválně. Schválně, jestli v tom táboře budou. Koukám, jestli tam náhodou není nějaký ještě vedlišák k tomu. No, nevidím je tady. Nevidím je tady. Nevidím je nikde tady. Tyjo, podle mě jsou fakt všichni mrtví. Všichni jsou mrtví, Dave. OK. Koukám, že se všichni vrátili v pořádku. Díky bohu. Oh my gosh. Asi nad náma drží ruku nějaký svatý, protože z těchto šlamastik vždycky nějak vyváznem. A jestli spíš než svatý nebude rohatý. No jo, hlavně, že jsme z toho venku. Takže vyjedem na další hlídku? My pojedem, ale ty ne. Co? Proč ne? Zjistil jsem, kde je Kubajs.
Chci, abys ho sebral a vymlátil z něj všechno, co o Hagenovi ví. No, jsem nic neposlal. Michale, děkuju. Moc krát děkuju. Každopádně tohle je nějaký divný. Teďka celou dobu tady oni mluvili, že všichni přežili. Jako VTF v táboře nikdo není. V té situaci tam prakticky všechny pobyli. Tak a tam jde provazník. Nebo někdo jiný. Že by si měl Michaeli pravdu? Lehli jenom tak? Pak že jo. Zvláštní. Hodně zvláštní. No to zní jako dobrý plán. Ale proč já? Jednak seš spolehlivej a no ale fakt, že jo. Že mu hned zakroutíš krkem. A to se o nás ostatních říct nedá. OK. Jsi tam prostě poléhali jenom tak. Kde se schovává? On se ten chcípák zasranej ani neschovává. Prochlastává svých 30 stříbrných v nějaký knajpě. Hostinec na louce, nebo tak nějak se to jmenuje. Na mítince? Jo, to je ono. Co budete mezi tím dělat vy? My pojedeme normálně na hlídku. Taky to totiž může být habaďůra a někdo nás chce vylákat. Ale co když tam od nich na mě čeká past? Může být, Indro. Takže buď zatraceně opatrný. Ale jedno vím jistě. Kubajs tam věčně nebude a někdo to tam jít omrknout musí. Tak já vyrazím. Běž. A až ho najdeš, nalož s ním, jak budeš chtít. Ale nejdřív z něj dostaň všechno, co ví. Dobrá, pane. Jo, fakt, že jsou zpět, ale... Kapesník tady byl? Byl tady na posledním streamu, tuším teďka, než jsem měl teďka ty nějaký 2-3 dny pauzu, ne? Myslím, že tady byl. Tamhle je provazník. On říkal, že celý týden má teďka, bude mít šichtu, pokud se nepletu. Teďka celý týden a že nějak zase příští týden, že bude mít volněji. Já teďka celý týden toho bude mít hodně. Pokud se nepletu, tak to tak nějak zmiňoval. Ale tuším, že tady byl někdy v úterý nebo v pondělí večer. Akorát teda nevidím Němce. Ale on říkal, že to všichni přežili, takže asi všichni přežili a prostě si tam lehli jenom tak. Ty jsi ten jeden den si přišel přece nějak pozdě. Jsi přišel přesně až když já jsem končil. A to on tady už nebyl, on zase odešel nějak, já nevím, dřív. Tuším, že jste se, možná akorát to byl ten stream, kdy jste se minuli. Pořád jsi ten jeden stream si přišel přeci nějak až, já nevím, až kolem půlnoci. A to byl možná zrovna on. Jo, tak půjdeme hledat toho Kubajze. V hostinci na mítince. Jo, to je tady. Takže přes Neuhof. Ne, já můžu přímo tam? OK. Pravda, ale tam jsme objevili, tam jsme přece...
Tam jsme přece domlouvali to pivo. Pro tu hlavní příběhovou linku. Konkrétně Němce jsme se byli podívat, jsme se byli podívat do té vody, ten tam ležel jak prkno, mrtvej. V té vodě. Si prostě řekl, už to mám dost, nebaví mě to, tady si prostě dáchnu. S otevřenýma očima. Jo, byl tady Jiří, byl. On říkal, že celý týden bude mít čichty. Že to bude mít náročný. Tak, pome. Pome se tam podívat. Tak. Tam všechno vypadá normálně. Žádná voda na opláchnutí, OK. Dobrý den. Co potřebuješ? Nazdar, hledáme Kubajíze. Slyšel z novinky? Něco jsem zaslal. Ten lišák vám dával dost zabrat, co? Vždycky o krok napřed. To zní jako obdiv. Uvedl jsem mu dobrý kousek, to musíš uznat. Takhle vyfouknout hrad někomu pod nosem, to není jen tak. Jako kumpána bych ho bral. Ale jako pána o něj nestojím. V tobě, aby se čert vyznal. Ale kdepak. Já jsem úplnej prostě háček. Prostě mi jde o zisk a je mi jedno, jak se k němu člověk dostane. Hledám tady jednoho takového mladýho. Jmenuje se Kubajs. Co s ním? Prý ho tu viděli. Možná, ale teď tu nikde vidět není. A můžeš mi říct, kde by mohl být? No to nemůžu. Je to můj host a kdybych začal každému na potkání vytrubovat, kdo tady byl a kam jel, tak mi to moc dobrou pověst neudělá. Zkusíme to nejdřív po dobrým. Tak hele, tenhle Kubajs v podstatě zradil pana Racka a zaprodal se jeho nepřátelům. Jestli ti víc záleží na pověsti, kterou máš u té chátry, co máš za hosty, tak prosím. Ale na tvém místě bych si spíš dělal starosti o svou pověst u svého pána. Takže mi raději rychle řekni, kde toho proradného šmejda najdu. Dobře, tak když jde o záležitost pana Racka, tak to samozřejmě musí soukromí mých hostů stranou. To já bych si nikdy nedovolil pana Racka nějak urazit. Nedělej si starosti. Stačí, když mi řekneš, kde najdu Kubajse. No, nejdřív jsem ho chtěl vyhodit. Nakráčel si sem jako nějaký hostpán, začal si poroučet, přitom to byl takový usoplenec. Ale pak mi ukázal měšec. No a to bych byl blbej, kdybych ho nepohostil. Byl tady pár dní, včera večer tu chvíli popíjel a pak vyrazil s nějakou holkou do lesa. Do lesa? To je na tomhle místě poměrně široký pojem. Někdo povídal, že prej běželi někam na jejich přeslouku. Je tam borovej les a skály, no a tam prej spadli. Ta holka tu měla tatíka, nějakýho kupce,
A ten nešel hned hledat, jak si všim, že se vypařili. Tak se třeba potkáte. Fajn. Díky. Bůh s tebou. Začni na severním okraji lesa. Tady někde? Tady jakože měl vidět. Jinýho tady nemáme, že jo? Nemáme. Tady má mít někoho akorát pozabíjet, jasně, ale to nesouvisí teďka s tady tím naším questem. Severní okraj lesa je prostě tady to. Tady jsou, jak byl ten zrzek, že jo, ty dřevorubci. To je tamhle to. Je nějaký vyvrácený strom, ne? Ne, to je šutr. Je nějaký tábor. Jaký táboriště je tady?
Ale že bych tady cokoliv našel. Si budeme muset prostě pěšmo, aby jsme mohli případně. Jestli nám třeba něco neuniká, aby jsme to mohli jakoby označit. Musíme se vydat dál po téhle cestě. A, my jsme přesně na opačné straně. Ono nám to ukazuje. Tady. Okay. Severní část, ale... Jo, on se říkal, že někde dole, že to bylo. Já mám jenom severní okraj lesa, tak prostě jdu na sever. Ale on je to severní okraj lesa na jihu. Kupec, ten tatík od tý ženský, určitě. K tvým službám, rytíři. Co se tady děje? Moje dcera Maruška mi utekla, to se děje. Lidi z hostince říkali, že tudy běžela s nějakým sígrem. A kousek odsud jsem našel její šátek. Aha. A proč za ní nejdeš? Šel bych, jenže... Prej je ozbrojenej. A mám tu vůz a koně. Kdybych to tu nechal, tak mi to rozkradou. Je to tvoje dcera. To tu budeš stát a nic nedělat? A taky... Ona to neudělala poprvý. Ale vždy se vrátila. Ale já potřebuju na Štemberg. A ona furt nikde. Aha. Aha. Dcerka je taková jakože... Jsem tam prchne. Jestli chceš, můžu se po tvý Marušce podívat. To bys udělal? Samozřejmě. Pomoc bližnímu svému je přece moje křesťanská povinnost. Děkuju. Děkuju ti moc. Říkal jsi, že jsi tu někde našel její šátek? Jo. Hned tady za křovím... Vysel na stromě. Podívám se tím směrem.
bůh s tebou. Tak. Někdo baštěl nějakou rybu a tady je nějaký kus hadru. Vypadá to, že Jeníček a Mařenka šli tudy. Vteřinečku, chviličku. Baruško, prosím! Baruško, prosím! Holčičko moje, pojď zpátky! Marie, vrať se! Slyšíš? Holčičko moje, pojď zpátky! Marie! Romantika na skalce, jak to tak vypadá? Asi jdeme správným směrem. Mám rozkoumat, nebo co? Aha, tady. Je hezký, když si člověk může odníst suvenýr. Svině vychcana. Nestyda jedna. Kdy? Já jsem ho slyšel, jak teďka říkal svině vychcená. Pomoc, prosím. Aha, kde seš? Ale ona mu udělala jakože, no jo, pojď se mnou, ťuťuňuňu. Prosím, rozvažte mě. Užijeme si v lesejčku.
že? A trošičku si to okořeníme, já ti zavážu ručky. Postaví se tady ke stromu. Jindro! Jindro, prosím! A trošičku si to okořeníme. A už ho tam nechala. A obrala ho o všechno určitě. Ehem. Obětujeme se Jovičku. Jindro, promiň. Ještě, že seš tady, Jindro. Bál jsem se, že tady budu do soudného dne. Co tady kurva děláš? Zbalil jsem v knajpě jednu kost a chtěli jsme se někam uklidit. Jenže ta svině mě vzala šutrákem po palici. Sebrala prachy a zdrhla. Opravdu? A kudy šla? Nemám páru. Ale hlavně daleko od svýho fotra, řekl bych. Ta se jen tak nevrátí. Potkal jsem už pěknou řádku šílenej holek. Ale tahle teda byla něco. Taky mi o ty prachy mohla říct? A ne mi hnedka rozflákat hlavu. A ještě mě tady takhle nechat. Šutrákem mu rozflákala hlavu, potom ho dotáhla ke stromu. Ne, to mi nějak jakože vůbec nesedí. Měla tě praštit pořádně. Aspoň si ochutnal vlastní medicínu. Poslyš, Jindro, ta věc s Hagenem, já nechtěl, vážně, ale vyhrožovali mi. A pak mi nabídli peníze. A u všech svatých, Jindro, tolik peněz já v životě neviděl. Kuno mi nikdy nedal ani půl groš na starou běhnu. Jo, jo, srdce mi krvácí, to stačí. Řekni mi, kde najdu Hagena. Hagena? Pana Zoula. No, já ti to rád řeknu, Jindro. Vždyť jsme kamarádi, ne? Kamarádi? Po tom, co si mě a ostatní nechal ve sračkách? Víš, že jsme u toho brodu mohli všichni zařvat. Ježíš, já vím, Jindro. Je mi to líto. Vážně. Ale když ti řeknu, kde najdeš Zoula, necháš mě jít, ne? Nechat tě jít? Koukám, že si tím šutrem dostal fakt pořádně. Jindro, mě je to strašně líto. Doopravdy. Já z nich měl hrozně nahnáno. Tomu věřím. Ale proč si nám o tom neřekl? Nemusel si nás zrazovat. Já nevím, já... Zazmatkoval. Prosím, pustíš mě? Nejdřív mi řekni, kde je Hagen, a pak se uvidí. Když jsem svázaný, tak ti nic nepovím. Je mi jasný, jak to skončí. Necháš mě tady schnít. Proč jsi musel Kuna zradit? Mohl jsi ty peníze prostě vzít? Jo, přesně to by udělal Kuno. Ty jsi s náma byl jenom chvilku, ale kdybys byl v družině díl, tak bys ho prohlíd. Kuno se tváří jako hotovej milosrdný anděl, ale je to stejná svině jako každý druhý lapka. Seš nevděčný fracek, Kubajsi. Kluci ve tvým věku se dřou na poli nebo v dílně a taky se s nima nikdo nemazlí. Ty jsi dostal šanci, o který většina leda sní, a co jsi s ní udělal? Jo, jenže oni každý den neriskujou, že natáhnou brka v nějaký škarpě. Vtipný, že to říkáš, protože ses k té škarpě pěkně přiblížil. A pro co? Aby s pár dní prochlastal a nechal se obrat první mařkou, co ti vlezla do cesty? Nepovíš. Nechceš mluvit? Dobře. Ale můžu tě tu nechat chcípnout, když budu chtít. Jo. Jindro, tak měj rozum. Co bude? Vyklopíš to? Kamaráde, no tak.
Moment. Co se stane? Že jsme mu dali... Jindro, tak měj rozum. Nemůžem. Aha. Nemůžem. Starý dobrý mučeníčko. Kamaráde, no tak. Tak co? Už budeš mluvit? Jak jsem říkal, rozvaž mě a všechno se dozvíš. Nechceš mluvit? Dobře. Ale můžu tě tu nechat chcípnout, když budu chtít. Jindro, tak měj rozum. Aha, zkusíme si počkat hodinku. Jestli třeba o to nevycuká trošku. Necítím ruce. Tak co? Už budeš mluvit? Jak jsem říkal, rozvaž mě a všechno se dozvíš. Aha. Dobře, rozvážu tě. Díky, Jindro. Já věděl, že mě tu nenecháš. Dělej, vyklop to. Jasně, jasně. Hagen se chystá osobně vyrazit na samopše. Chce vypálit celou ves. Brzy. Ježiši Kriste. No jo, je to hrozný. Podívej, rád bych tady zůstal a promluvil si, ale... No, jestli je to všechno, tak bych radši šel. Do žaláře s tebou, kamaráde, ne jenom tak volně. Dobře, můžeš jít. Ale jen se mnou a to do ratajského žaláře. Počkej, máme dohodu. Slíbil jsi, že mě pustíš. Slíbil jsem, že tě rozvážu. Neřekl jsem ani slovo o tom, co bude potom. Ty svině! Tak. Nech toho. Jebat! Já ho nechci zabíjet. No tak dobře. Když jsi zvolil tuhle cestu. A kde je ta holka? Tu holku asi nenajdeme, co? Můžu rychle cestovat, když ho mám přes rameno. Že by se jim ho tam dones. Naložit na koně ho nemůžeme. Asi ne, co? Nemůžeme. A rychlý cestování takhle zde nebo ne? Jde? Teď nemůžeš. OK, nejde.
No tak nic, no. Tak hold. Tady byl někde ten nějaký tábor. Tady ho pleskneme. Tak. Takže Kubajs minus za zradu. Opucujeme se tady. Rochtík, tady v noci nějaký. Já. Moc to nesvítí teda. Tak by to chtělo vylepšit, ty světla. A dálkový nějak nefungují vůbec. Dobře, počkáme do rána. Proč? Prej jim tam někdo dluží velký prachy a že se s nima podělí. Keci, určitě sami někomu dluží ranec a chtějí se akorát pakovat z Čech.
Říkám to znova. Jednoho rána se probudíme a ani jeden brtník tu nebude. A v tom případě, co si myslíš o rozšíření družiny? Všikli by se nám ještě tak dva nebo tři lidi. Druhýho lučišníka a někoho, kdo ví trochu o léčení. A není teda zrovna němej. A náhrady za brtníky. Proto mi dává smysl ta Kutná Hora. Bohatý hornický město. A horníci jsou kurva tvrdý chlapy. Některý z nich by za hezký peníze mohl chtít rozrážet lidský lebky na místo rudy. Přesně. Navíc je tam kopa lidí z Němec. Tak aspoň ukojíme tu brtníkovskou touhu po braniborách. Našel jsem Kubajse a vím, co má Hagen v plánu. No tak honem pověz. Zul má v plánu nájezd na Samopše. Chce vést ten útok osobně. No vidím. A co ten jdáš? Co s ním proved? Chtěl jsem ho zatknout, ale je mrtev. Je mrtvý. Čekal bych, že z toho budu mít radost, ale abych pravdu řekl, asi mi ten parchant nějak přirost k srdci. Ale nic napad. Zabila ho jeho vlastní blbost. Teď si osedlej koně a hned vyrazíme na Samopše. Dobře. Proč jsem tady měl možnost ho zatknout? Nebo říct, že jsem ho zatkl? Že on prostě potom se mnou začal bojovat. A nevzdal se mi. Při tom boji. Tamhle jsou. Vidím Zoulovu zástavu. Vypadá to, že chtějí vyjednávat, pane. Vyjednávat? Tak jo. Budem vyjednávat. Zdravím tě, pane Kuno. Já, pane Hagene. Dlouho jsme se neviděli, naposledy při dobývání Lacemboku, že? To už je pěkných pár let. Tenkrát jsme stáli na stejné straně. Pravda. Ale i dnes se můžeme rozejít jako přátelé. Nakonec můj spor není s tebou, ale s Kobylou. Když máš spor s panem Kobylou, máš ho i se mnou. Mým úkolem je udržovat pořádek na jeho panství. A tvá přítomnost ten pořádek narušuje. Bez urážky, ale ty jsi jenom žoldnéř. A pořádek udržuješ především ve svém měšci. Za to mě do sporu s Radskem Kobylou žene vyšší ideál. Radsek Kobyla ponížil a zostudil můj rod. Pověsil mého otce, náš hrad rozdrtil na prach a naše majetky rozdělil svým příbuzným a pohůnkům. A za to žádám spravedlivou odplatu. Ale ty, Mikuno, nemusíš stát v cestě. Já vím, proč si tě Racek najal. Splácíš mu dluh. Pokud se nemýlím, není to poprvé a řekl bych, že to nebude ani naposled. Pravda je jednoduše taková, že za Racka bojuješ a přitom z toho nic nemáš. Ale když přijmeš moji nabídku, můžeš odejít jako bohatý muž. Co ty? Jdeme mu to rozmluvit. Kuno, to nemůžeš udělat.
dopouštíš se běžného omylu, Indro. Je rozdíl mezi tím, co člověk nemůže, a tím, co by neměl. No a v tomhle případě je ten rozdíl zrovna tak velký jako Hagenova nabídka. Nemáš žádnou čest, když se chceš prodat tomu, kdo nabídne víc? Spíš si konečně nechávám zaplatit. Racek mi nikdy nenabít ani floka. Protože mi dlužíš laskavost. Jo, ale taky mu ji splácím. Už po třetí. Já mám svědomí čistý. Řekni mi, Kuno, co podle tebe dělá dobrého žoldnéře? Kdybych to věděl, tak vlastním mramorovej palác ve Vlachách, sedím na zlatý sesli a celý den chlastám víno. Ale teda základ bude, že by měl být schopnej v boji. Tak to vidíš ty. Ale ten, kdo si tě najímá, ten ocení hlavně lojalitu a to, že splníš, co si slíbil. Žoldnéř, který se točí za prachama jak korouhev za větrem, stojí leda tak za vilišprdel. To je všechno moc pěkný, ale jak jsem říkal, Rackovi už jsem splatil víc, než jsem dlužil, takže si s dovolením vemu tu hromadu peněz a pojedu do prdele. A co pak? Myslíš, že si tě ještě někdy někdo najme, až se o tom doví? S takovou kopou prachu mi to může být pěkně dlouho ukradený. Navíc s tím, jak se věci u tohohle kšeftu mají, to každej pochopí. Opravdu si myslíš, že pan Racek a jemu podobní budou sdílet tvůj výklad žoldnéřské cti? Ani náhodou. Všichni uvidí, že jsi podvodník a podrazák a my s panem Rackem se postaráme o to, aby z toho nevyšel s čistým štítem. To mi jako vyhrožuješ? Říkej si tomu, jak chceš. No dobře. Zdá se, že ses něčemu přece jenom naučil. Takže zůstaneš? Samozřejmě. Mně to tak samozřejmě nepřijde. Ale no tak, Indro. Nebuď hned uražený a pojď to radši vyřídit s tím Hagenem. Pravda, pane Hagene. Svou laskavost Rackovi nesplácím poprvý. A nebude to ani naposled. Taky mě ale zachránil před oprátkou a za to mu budu dlužný ještě dlouho. Tvá nabídka padá. Ale to stříbro si vemu. Ty chceš bojovat? Nebuď blázen. Bojovat nechci, ale to ty očividně taky ne. Jinak by ses mě nepokoušel uplácet. Takže zdá se, že síly jsou vyrovnány. Uvidíme, na čí straně je Bůh. Jak chceš. Jo. Do piči. Pobyli, nebo proč všichni bojujou se mnou? Hotovo. Tak to bychom měli. Dobrá práce, chlapi. Sráči. No, tak to bychom měli. Co teď?
Co budeš dělat, ty nevím, ale já budu muset verbovat. Je mi líto tvejch chlapů. Tak to chodí, hochu. Věděli, do čeho jdou. Takovej je hold život žoldnéře. Já vím. Ale vypadali jste jako dobrá parta. To jo, ale takovýhle party nikdy nevydrží navždy. Já už jsem pohřbil něco chlapů, věř mi. Měl bys jet za panem Rackem a předat mu tu dobrou zprávu. Jo, to bych asi měl. Kdybys ještě něco chtěl, budeme dalších pár dní v táboře. A pak, snad, dá-li Bůh, potáhneme zase dál. Takže kdybychom se už neviděli, tak hodně zdaru. OK. Všichni mrtví. Že by hotovo? Kdo tady padnul? Něčí tady je kůň. Kdo padnul? Z našich. Žoldák. Němec. A Štěpán. Aha. Němec a Štěpán to nepřežili. OK. Moment. Uň. Kde je můj uň? Můj uň zůstal někde asi pod kopcem, že? Tam, kde se spustila animace. Schválně, jestli tam bude. Animace se spustila někde tady, takže předpokládám, že tady měl být. Tady by měl být někde. Tady se spustila animace. Tady dole. Pokládám, že tady měl být můj uň. Dobře. Takže to asi vypadá, že máme dohraný DLCčko tohleto. Předpokládám, že už tady toho víc nebude. Víceméně to akorát odevzdáme a bude hotovo. Ani mě to sem nesměřuje. Podej Rackovi zprávu, jasně. Tady mi to ukazuje do hradu, že tam prostě zajedeme, tím to možná zakončíme. Tak to bylo ale hodně krátký, to jsem teda myslel, že to bude delší. Jestli to bude fakt všechno. Jsem myslel, že to budu zase tak na 2 dny. Nějakých 5-6 hodinek. Když bychom z toho vyhodili ještě ty prodlevy s tím cestováním. Kolik to máme? Nějaký 3 hodinky? Tak to jsou sotva nějaký 2,5 hodinky. Ale je fakt, že jsme ještě neplnili i ty vedlejšáčky, co tam byly v tom questu s tím prstenem. Možná, že by se objevilo ještě něco i.
Nepak je Racek. Tady je jídelna, tady on asi nebude, on bude asi v tom hlavním sále nahoře. Možná. Jasně, tady je. Hele, Jindra se přišel podívat. Nevím, tak co bys potřeboval? Pane, zbavili jsme se Zoula. Konečně nějaká dobrá zpráva. Co se přesně stalo? Hagena jsme dostihli na polích u mrchojedů a došlo k boji. Byl to tvrdý boj, ale nakonec jsme zvítězili. Hagen padl. Dobře, samé dobré zprávy, Jindro. Nějaké ztráty na naší straně? A co Kunova družina? Někteří Kunovi muži bohužel padli. To je mi líto. Ale takový je úděl žoldnéřů. Nechť spočinou. Každopádně si za to zasloužíš odměnu. A děkuji ti, Jindřichu. Nevím, co bych si bez tebe počal. Znovu jsem ti zavázán. Díky, pane. Ale poradil bys i beze mě. Nebuď skromný, chlapče. Od té katastrofy ve Skalici mi nezbylo moc lidí, na které se mohu spolehnout. Teď běž a odpočiň si. Děkuju, pane. Tak jo, hotovo. Tohle z toho máme. Bůh s tebou. V tom případě nám už zbývá z těch DLCček jenom to, co budeme hrát. Tohle to milostné dobrodružství bodrého rytíře pana Jana Ptáčka. To ani nevím. Jak ho spustíme? To možná spustíme s tím, když s ním budeme mluvit. Ale vzhledem k tomu, že je už teďka 10, tak já bych si to asi nechal zase až na zítřek, aby jsme si to když tak zase odehráli celý. Abych to když tak nepůlil, nebo nedělil, nebo neštvrtil. Takže já to tady zapíchnu, přátelé. A necháme si zítra na zítřek pana Ptáčka. A zítra uděláme toho pana Ptáčka, to DLCčko. A potom úplný finále. Potom si tady promluvíme s Ptáčkem, dojedeme sem, nebo sem. A tím zakončíme celý pobyt v KDCčku, bych řekl. Protože už tam bych měl akorát vlastně to DLCčko, to buď to ten rytířský souboj, nebo vlastně kompletaci, hledat podle těch map ty poklady a kompletovat to brnění, a to dělat nebudu už. Na to se vyprdnu. To je tak nějak pro mě zbytečný, takže zítra, přátelé, si dáme milostné dobrodružství, nebo jak se to jmenuje? Ano, milostné dobrodružství bodrého rytíře pana Jana Ptáčka. A potom úplný konec KDCčka. A v neděli pravděpodobně, protože v neděli bude večer hokej, tak večer asi v neděli stream nebude, teda. Pondělí, když možná po hokeji, my jsme si možná něco rozjeli, ale to ještě uvidíme zítra. Zítra si teda asi nejspíš dohrajeme poslední to DLCčko a zakončíme úplně pobyt v KDCčku. Takže jo, zapíchnu to tady, přátelé, já vám všem děkuji za návštěvu, přeju vám krásný zbytek večera, děkuji za ten donatík dneska Michailovi. A uvidíme se tedy zítra, a zítra bych to viděl, že se uvidíme asi tak nějak zase
někdy 7. hodina bych to viděl možná. Zdravím Jindřichu. A odjedeme ty poslední věci. A potom uvidíme, co bude dál. Nějakou další hru vybereme, ale to nad tím se budeme rozmýšlet až zítra. Takže jo, pro teď všechno, mějte se hezky, dobrou noc a zítra večer zase. Ahoj.